Přáteličkové, zdraví vás, velenek srdíčkový, krásný kocourek, nádherný, který má vyplazený jazyček, je úžasný. A on pochází z blízké vesnice, kdysi byl u nás na kastraci, pak byl vypuštěný ven a po x letech se vrátil zpátky. Tenkrát v té lokalitě se toho také mnohé změnilo. Chodí za mnou do postýlky, nechá se hladit a přišel vlastně do útulku po druhé, to byl ve špatném zdravotním stavu, opravdu zhnisaná tlamička, schnilý zoubky, teta se přeříkává nějak, ale necháme to tam. Tak to zkrátka je, schnilý zoubky, transfuzí krve absolvoval, byl úplně vysátý odblech, to byla ho slinná žláza, ta byla poté zoperována, odstraněná a protože dlouhodobě zlobila. No a pak se ta tlamička uklidnila trošičku a je nutné ale kocourka pravidelně kontrolovat, tak to zkrátka je. Přátelé, mě upadne ručka, jak se natahuju, mějte se krásně, někdy si zase natočíme více. Naschledanou a zveme se zase.